den, dámy a pánové, soudruzi a soudružky, bratři a sestry. Mám tu čest zahájit za koalici Stačilo, která kandiduje do krajského zastupitelstva, zahájit dnešní shromáždění. Koalici Stačilo působí Česká strana národně sociální, Česká ČSSD a Svobodní demokraté. My jsme dnešní akci pojali den, kdy je 80. výročí Slovenského národního povstání, což bylo ozbrojené vystoupení protifašistických sil na území Slovenska ve druhé světové válce. Představuje jednu ze zásadních a nejvýznamnějších událostí československých dějin. Společně s Varšavským povstáním a Pražským povstáním patří k největším ozbrojeným vystoupením proti nacismu v Evropě. Proto taky máme tu čest tady mít účastníka Pražského povstání. Významu Slovenského národního povstání a odkazu pro dnešní dny a k volbám do zastupitelstva Jihočeského kraje vystoupí naši dnešní hosté. Jako první vystoupí host nejvzácnější ze slovenské Bratislavy a také tak trochu z Bruselu, současný poslanec Evropského parlamentu Luboš Blaha, který je slovenským politologem, filozofem a politikem, byl poslancem Národní rady Slovenské republiky a dokonce jejím místopředsedou a je místopředseda pro otázky kvality a vzdělání strany Směr sociální demokracie. Bravo. Pochází z Bratislavy, tam vychodil základní školu a gymnázium a studoval politologii na Univerzitě Matěje Bela v Banské Bystrici a ve studiu pak pokračoval na Univerzitě Komenského v Bratislavě obor filozofie. Doktorát obhájil na Ústavu politických věd Slovenské akademie věd a náplní jeho výzkumu je marxismus, liberalismus a komunitarismus. Působí jako vědecký pracovník na Ústavu politických věd Slovenské akademie věd a v roce 2010 získal cenu Literárního fondu za nejlepší knihu v kategorii společenských věd za rok 2009 za knihu Zpět k Marxovi a cenu prezidenta Slovenské republiky za přínos k rozvoji filozofických věd v roce 2011. Během června 2018 oficiálně prezentoval novou knihu Antiglobalista, v níž se vyjadřuje jednak vůči antiglobalistické levici, kterou považuje za naivní a nerealistickou. Navrhuje návrat ke komunitárním hodnotám, kolektivním identitám, třídní solidaritě a internacionalismu. Otevřeně se hlásí k mnohým myšlenkám Noama Chomského či Slavoje Žižka. Je výrazný kritik globálního kapitalismu, liberalismu a pravicového extremismu a svoji knihu přinesl jenom jednu, takže s tou nás trošku seznámí, proto tu nebudu já mluvit. Nyní je poslancem Evropského parlamentu, nezařazeným členem výboru pro zahraniční věci a podvýboru pro lidská práva a je náhradníkem výboru pro zaměstnanost a sociální věci. V Evropském parlamentu a nejen v něm se sešel s Kateřinou Konečnou, která setkání charakterizovala takto. To možná pro něj bude překvapení, že to sám nečet. Jsem velmi ráda, že mé přizvání přijal slovenský poslanec Luboš Blaha. Chtěla jsem, abychom měli možnost slyšet o situaci na Slovensku z první ruky. Luboše Blahy si velmi vážím za jeho rozhled a názory a těším se na debatu s ním. Slováci jsou stále naši bratři a nehodlám tolerovat, že Slovensko je označováno jako mafiánský stát. Stojím s vámi na stráži, bratia. A trošku jsme teď dali hlavy dohromady a trošku jsme změnili scénář, takže to pro vás určitě bude zajímavější, že jeho vystoupení bude souběžně s naším milým hostem Josefem Skálou, českým politikem, podnikatelem, novinářem a publicistou a vysokoškolským pedagogem,
kterého jsem představoval už na minulé našem jednání a děkujeme mu, že je vždy významným hostem na našich akcích. Působí na YouTubeovém kanále Petr Bureš TV a proto zde vítám i zástupce 7. velmoci, která věci natočí. Bravo. Tolik teda na úvod a kdybyste soudruzi mohli teda přijít a ujmout se slova. Pojď. A naši besedu považuji za zahájenou. Soudruzi a přátelé, my si budeme s Lubošem předávat mikrofon. My jsme kamarádi přes 20 roků, je to tak, Luboši. Nás spojuje strašně moc a dneska si budeme povídat o Slovenském národním povstání a to nejenom z hlediska toho, co všechno to tehdy znamenalo, ale jsme se shodli, že budeme mluvit o živých inspiracích. Je to tak? Luboši, připomeň, možná si Slovák, znáš to ještě lépe. Základní parametry toho, proč říkáme, že Slovenské národní povstání bylo jedním z vůbec největších a nejvýznamnějších ozbrojených vystoupení proti nacistické bestii na území, kde nacisté v podstatě vládli. Máš slovo. Čest práci, súdružky a súdruhovia. Dovolte pozdraviť vás od slovenských predstaviteľov slovenskej vlády a našej politickej strany Smer, Slovenská sociálna demokracia. Ja som veľmi vďačný, že môžem byť na juhu Čiech na pozvanie Jozefa Skálu a ďalších priateľov a súdruhov z KSČM a z hnutia Stačilo. Naozaj môžem potvrdiť, že s priateľkou, kolegyňou, kamarátkou Katkou Konečnou máme výborné vzťahy v Európskom parlamente, rovnako ako s ďalšími českými komunistami a ľavičiarmi. A ja verím tomu, že dokážeme spoločne v Európskom parlamente, ale aj celkovo v našom stredoeurópskom priestore zabrať. Pretože Pepa to začal tak historicky, kde bol význam Slovenského národného povstania, ja sa k tomu vrátim, ale dovolte aj hneď na úvod povedať, že Európa dnes potrebuje jedno veľké povstanie, veľký tresk proti novodobým fašistom. Keď hovoríme o fašizme, stačí si pozrieť definíciu tohto slova, zoberiem to zo širšia. Sú to predstavitelia, politickí predstavitelia vojny, nenávisti, militarizmu, totalitarizmu. Ľudia, ktorí prenásledujú iných za ich slobodný názor. Ľudia, ktorí chcú, a to je historicky potvrdené, zničiť Rusko. Ľudia, ktorí chcú zbrojiť a nenávidieť. A teraz sa pozrite na slovenskú opozíciu. Nebudem hovoriť o Českej republike, lebo mi to nenáleží. Som slovenský politik a rešpektujem suverenitu Slovenskej republiky a zároveň vám ako stranický politik veľmi držím palca. Ale pozrite sa na slovenskú opozíciu. Pozrite sa na to, čo robia mnohé západné kruhy. Ženú nás do vojny proti Ruskej federácii. Podporujú ukrajinských neonacistov. Podporujú banderovcov, ktorí kedysi plienili aj slovenské územie ešte v roku 1945 a neskôr. Ja si pamätám tie príbehy zo stredného Slovenska, jeden taká krásna obec, nebudem teraz hovoriť v podrobnosti. Došli SS-áci z ukrajinského bataliónu Galicien SS, došli do jednej slovenskej krčmy, kde boli mladí ľudia a jeden 15-ročný chlapec. Všetkých tých mladých mužov vyviedli von a postrelali. A ten 15-ročný chlapec kričal: "Mami!" Mamička nestihla prísť. Toto robili ukrajinskí banderovci na slovenskom území. A my dneska posielame ukrajinským banderovcov zbrane, aby viedli vojnu proti Rusku. Ja som hrdý na slovenskú vládu, že zastavila dodávky zbraní. Som hrdý na Slovensko, že odmieta hlas vojny v Európe a že kritizuje vojnu proti Rusku. My nesmieme dopustiť tretiu svetovú vojnu. A keď dneska dokonca počúvame, že Ukrajinci s nemeckými a americkými zbraňami napadli Kurskú oblasť, čiže ruské územie, tak sa vraciame do úplnej paralely s druhou svetovou vojnou. Naposledy boli nemecké zbrane na ruskom území v roku 1944, už ani nie 45. A my teraz toto máme podporovať?
Preto pri príležitosti slovenského národného povstania si v prvom rade povedzme, že odmietame vojnu proti Rusku. Že odmietame akékoľvek vojenské úsilie proti bratským slovanským národom. Že odmietame západné vojny. Ja si pamätám, prepáč, ešte jedna aktuálna poznámka. Pred rokom vo Zvolenie som vyslovil úplne normálnu historickú vetu, že na našom území platí, že vojna vždy prichádzala zo západu a mier z východu. Že fašizmus prišiel zo západu a sloboda prišla z východu. No to je historický fakt. Si pozrite 20. storočie, druhú svetovú vojnu. Nemci asi na východe od nás nie sú, že? Prvá svetová vojna, Nemci asi na východ od nás nie sú. Už len ten Napoleon tiež asi nie je z východu, že nie? V tom 19. storočí. Oni nás tu plienili od západu vždy. A teraz sa tvárime, že všetko zlo prichádza od východu a že pomaly aj fašizmus odtiaľ prišiel a že nás oslobodzovali bratia Američania. Len hovorili výborne po rusky, že? Toto sú také absolútne historické nezmysly, ktoré my musíme odmietnúť v mene historickej pravdy. A preto ja si pamätám, ako ma česká tlač neuveriteľným spôsobom kritizovala, že som si dovolil povedať historickú pravdu. Tak ju hovorme znova. A sebavedomo a suverénne a opäť. Nebojme sa toho. Ja viem, že by nás najradšej zastrelili. Aj sa pokúsili Roberta Fica zastreliť, spomeňte si. Ale my sa nesmieme báť. Nesmieme stratiť mladú generáciu. Mladá generácia si váži odvahu, statočnosť. A ja si vážim statočnosť našich starých otcov, ktorí sa povstali v Slovenskom národnom povstaní. A keď Pepa začal tú otázku, a ja ju len dokončím, tým, aký význam malo Slovenské národné povstanie v roku 1944, tak si uvedomme, že my sme boli de facto nemeckou kolóniou. Nechcem teraz povedať, koho sme kolóniou, ale boli sme západnou kolóniou a naši starí otcovia a staré mamy povstali. A viete, to nie je len tak, že výjsť s puškou, zoberte si teraz, že by ste vyšli s puškou niekam do hôr a že by ste tam bojovali, s istotou, že zomriete. Pretože tá nemecká armáda mala neuveriteľnú presilu. A my sme boli v tyle nepriateľa, to nebolo len tak. Jediná nádej spočívala v tom, že sovietská armáda príde včas, čo bolo prakticky nemožné, pretože tá Dukla sa nedala prebiť. A oni napriek tomu išli. Ja si ich neuveriteľne vážim. To sú hrdinovia. Žiadni Rambovia, žiadni Rockyovia, žiadni americkí filmoví hrdinovia. Skutoční Slováci z mäsa a kosti. Spolu s českými bratmi, spolu s Rumunmi, spolu so Sovietmi, Rusmi a ďalšími. Francúzmi, Juhoslovanmi, Bulhármi. Bojovali za slobodu a za mier. To sú naši hrdinovia. A preto dovoľte, aby som vyjadril ešte vďaku vám všetkým, ktorí nezabúdajú. A je pre mňa neuveriteľná česť, že dokonca v Českej republike. Lebo bolo to súvislé, boli sme spoločný štát, mali sme spoločné dejiny a tak ďalej, ale že na Slovensku si mnohí liberáli nevedia uctiť skutočnú pamiatku všetkých tých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní vrátane komunistov. Ale vy v Českej republike si to uctiť viete. A za to vám patrí. Veľká vďaka. Nahrál Masmeč jednou svoji poznámkou před chvílí. Já ji budu rozvíjet, když dovolíš. Slovenští komunisté, slovenská skutečná levice byla na přelomu let 43-44 mimo zákon už kolem 5 roků. Drtivá většina tváří slovenské skutečné levice byla buď v emigraci, musela do emigrace, anebo seděla za mřížemi. A na sklonku roku 43 se podařil husarský kousek, o kterém ty jistě pohovoříš taky velmi rád, kdy nová garnitura slovenských komunistů, Karol Šmidtke, ten pravda, se narodil už koncem 19. století, ale Laco Novomeský, tedy 35letý chlapík, a Gustav Husák, který byl čerstvým třicátníkem, dali dohromady vánoční dohodu. A dali ji dohromady s protifašistickým křídlem agrárníků, což byla pravicová strana za první republiky a popravdě řečeno i po osvobození se ani nevrátila do parlamentu. A oni dokázali se takto rozkročit a z pozice neznámých tváří do té doby, v podstatě téměř, dokázali na v podstatě paritním základě sformovat exekutivu Slovenského národního povstání, podřídit té politické exekutivě vojenské ústředí Slovenského národního povstání. No a Karol Šmidtke byl spolupředsedou Slovenské národní rady
a Gustav Husar byl povereníkom vnútra. Pokomentuj možná, dnes pro mě toto je velká inspirace ne kvůli těm funkcím, ale kvůli tomu politickému průlomu a pak se dostaneme k tomu, v čem ten průlom spočíval. V prvom rade mi dovolte poďakovať slovenským komunistom, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní. Lebo už ani to sa na Slovensku nesmí. Ja som pred tým rokom v tom zvolení povedal, že ďakujem slovenským komunistom a o mne písala česká a slovenská tlač, aký som to strašný, perverzný politik, ktorý si dovolí poďakovať komunistom, ktorí predsa neexistovali. Tu boli len demokrati, len liberáli. Možno, že nosili dúhové vlajočky už vtedy. Veď to je predsa absurdné. Však áno, to povstanie malo aj svoj demokratický blok, aj svoj komunistický alebo ľavicový blok. Bol tam Gustav Husák v tej povstaleckej Slovenskej národnej rade. Bol tam Karol Šmíkl, bol tam Daniel Ertl. A boli tam aj Letrich Ursiny, aj Šrobár. Ale neblázíme. Ako vynechávať Gustava Husáka zo Slovenského národného povstania je ako vynechať Abrahama Lincolna z vojny severu proti juhu v Amerike. To sa nedá. Preto vyjadríme úctu tým, ktorí si ju zaslúžia. Ja som bol pred pár dňami dať červenú ružu Gustavovi Husákovi na jeho hrob v Dubravke, pretože považujem za potupu. Za potupu, že na Slovensku si nevieme naďalej uctiť jedného z najvýznamnejších štátnikov slovenských a československých dejín v 20. storočí. On mohol mať svoje chyby, to je v poriadku. Kto nemá? Ale to, že bol významný povstalecký líder, to, že bol vlásenec, to, že bol ľavičiar a veľmi významný komunistický intelektuál, tomu nikto nezoberie. A bol navyše 9 rokov v base len preto, lebo bojoval za svoje presvedčenie. To takisto mu nikto nezoberie. Takýchto politikov potrebujeme, ktorí sa neboja postaviť sa proti názoru väčšiny vo chvíli, kedy to nie je populárne. Myslím, že toto s Pepom dosť pravidelne robíme a to máme aj dobre. Preto dovoľte poďakovať naozaj slovenským komunistom a myslím to veľmi úprimne. Boli tam ľudia všetkých rôznych politických presvedčení a ja tým nechcem teraz vynechávať, opäť opakujem, agrárnikov, demokratov a ďalších. Však boli tam viacerí antifašisti, ale prečo vynechávame komunistov? Sú naozaj významnou zložkou slovenského národného povstania. A zároveň, prepáčte, ale vynechať Sovietov, vynechať Rusov. No, partizánske úsilie by nebolo možné bez spolupráce so sovietským vedením. To je nemožné. Máte mená ako Jegorov, ale aj na Slovensku mená ako Žingor. Nemôžeme zabúdať. Preto Pepa má maximálnu pravdu, že musíme si spomínať na Slovenské národné povstanie, na naše významné osobnosti a Vianočná dohoda, a tu bude možno posledná poznámka, má možno ešte iný význam pre dnešné časy. Vianočná dohoda bola dohoda všetkých antifašistických síl. Naľavo aj napravo, aby sme porazili novú totalitu, vtedajší hnedý fašizmus. Premietnime sa dneska o 80 rokov ďalej a pozrieme sa, akému fašizmu čelíme dnes. Hnedý už celkom nie je. Je to možno duhový fašizmus. Je to možno modrý fašizmus. Je to fašizmus, ktorý nám zatvára ústa, len preto, že máme iný názor. Oháňa sa americkou kultúrou, nenávisťou voči Rusku. Oháňa sa tzv. Neoliberálnymi hodnotami. Je to liberálny fašizmus. Je to progresivistický fašizmus. Ja to hovorím veľmi otvorene, pretože tí, ktorí dneska hovoria o liberalizme, nikdy nečítali Voltaira, ani Johna Stuarta Milla, ani Montesquieho, ani ďalších liberálov. To sú mentálni fašisti, pretože akýkoľvek iný názor chcú potrestať. Nás na Slovensku ako opozíciu kriminalizovali za iný názor. Vás v Česku takisto. Spomeňme si napríklad Petra Druláka, spomeňme si na tých, ktorí prenasledovali za iný názor. Marek Hrubec a ďalší intelektuáli, ľavicoví intelektuáli, ktorí boli vyhadzovaní zo škôl len preto, lebo mali iný názor. Takisto ako ja na Slovensku, Edo Chmelár, Jan Čarnogurský a ďalší. A ja sa teraz pýtam, ako sa postaví tomuto liberálnemu fašizmu? A zase sa vraciame k tej myšlienke Vianočnej dohody. Nemali by sme sa spájať naľavo aj napravo. Lebo tá myšlienka poraziť fašizmus je silnejšia ako tie rozdiely, ktoré máme v ekonomike. Preto ja som presvedčený, že tá myšlienka, ktorú cítime aj v knižkách Petra Druláka a ďalších, a Hnutie Svetopluv bude mať, myslím, že v sobotu akciu, kde budem takisto prítomný, akciu Antiglobse, to nazvime, keď v Prahe sa stretnú všetci militaristi celého sveta, aby oslavovali vojnu, ale my budeme oslavovať mier.
spoločne s českými a slovenskými intelektuálmi, bude tam Edo Chmelár, Ilona Švihlíková, bude tam Petr Drulák, bude tam, myslím, dokonca aj pán dekan Burda. Ľudia, ktorí majú svoj význam, svoj hlas, veľmi významný intelektuál. A budeme hovoriť o miery, o slovensko-českej spolupráci, o našom priateľstve, o našom bratstve. Nie ako česká vláda, ktorá by nás najradšej zničila, len preto, že máme iný názor. A preto toto spojenectvo medzi, povedal by som možno filozofickejšie, protiglobalistickými alebo antiglobalistickými hnutiami naľavo aj napravo je mimoriadne dôležité a veľmi mi pripomína práve to úsilie Gustáva Husáka, ale aj ďalších vo Vianočnej dohode v roku 1943. Urobme nové slovenské národné povstanie, tentokrát európske. Nás vás spojuje i to, že jsme marxisti. A že pro nás marxismus není jenom snůžkou pár nějakých heslíček, ale znovu a znovu promýšlíme všechno, řekl bych, očima marxistické metody, marxistické teorie, kterou já označuju za impozantní chrám ducha, prostě impozantní katedrálu ducha. Když se vrátíme znovu do té situace, slovenští komunisté byli zahnáni do ilegality, na té křižovatce, kdy bylo zřejmé, že už nacistická bestie prohraje asi, se rýsovalo několik východisek. A bylo třeba zabojovat o takové, které nejenom vrátí suverenitu Slovensku, pak Slovensku hrozil osud i poražené země za určitých okolností, což není výčítka žádnému Slovákovi, za dobu ty mě rozumíš dobře. A bylo třeba, aby se vytvořilo široké seskupení, paritní seskupení, nikdo neříkal, že to je, já jsem toho šéfem. A v něm byla avantgarda. A já si myslím, že tento dvojkrok je jádrem toho, o co kráčí dneska. Že toto musíme udělat dneska, byť se ty kulisy změnily. Je to jinak, ty jsi je popsal. Ale jádro postupu upředu, aby to nebylo tak, že padne jeden Fiala, místo něj přijde jiný Fiala u nás, jo? Ale aby to bylo opravdu zlom, který vede někam dopředu. Já si myslím, že v tom jádro, jak to vidíš ty? V prvom rade súhlasím s tebou, že áno, marxizmus je teória, filozofia, ktorou sme mimoriadne inšpirovaní a nesmieme sa za to hanbiť. Ja som napísal už, to bolo možno 15 rokov dozadu, keď sme spolu chodívali v Atenách a v Ríme po rôznych ľavicových konferenciách a mal si na mňa veľký vplyv, môžem veľmi rád a s hrdosťou priznať. Som napísal knižku Späť k Marxovi. Potom som napísal knižku o Leninovi. Teraz som napísal knižku o Che Guevarovi. Čím ďalej, tým horšie. Tým viac ma nenávidia slovenskí slniečkári. A tá hlavná myšlienka je v tom, že už keď som začínal s tým Karlom Marxom, tak viete, písal som o Marxovi v prostredí, kedy na londýnskych univerzitách, na amerických univerzitách všetci hovoria o Marxovi. Jeden z najcitovanejších filozofov západných dejín. Ale tu na Slovensku a v Čechách sme sa tvárili, že nie. Že to neexistuje, to nemôže byť, to všetko je zlo, to všetko je monštrum, to všetko je gulag. Absurdné. A teraz prebúdzať postupne tú zlenivelú, by som povedal, zmagorenú, liberálnu mienku v tých všetkých kaviarniach na Slovensku, ale nielen v Bratislave, ale aj v Prahe a tak ďalej, ktorí si myslia, že za to, že si prečítali jednu esej od Václava Havla, mimoriadne zlého autora, tak teraz nemôžeme hovoriť o Marxovi. Havel řekl, že Engelsovo náměstí bylo pojmenováno po bezvýznamném německém filozofovi. Nehovoríme o Havlovi v tých istých vetách ako Marxovi a Engelsovi. Neurážajme ich. Sú iné váhové kategórie. Tak. Takže, prosím, hovoriť o Marxovi v tej filozofickej hĺbke, ktorú priniesol, hovoriť o Leninovi v tých myšlienkach, ktoré stále majú svoj zmysel aj dnes. A jedna z tých myšlienok je aj vlastenecká obrana národa. On veľmi striktne, Vladimír Ilič Lenin, rozdieloval medzi imperiálnym nacionalizmom, ktorý videl v Anglicku, ktorý videl vo Francúzsku, ktorý videl možno v Spojených štátoch amerických, pretože naozaj, pokiaľ sme sa bavili o európskych koloniálnych mocnostiach, ktoré tam gniavili národy po celom svete, v Ázii, v Afrike, v Latinskej Amerike, tak pochopiteľne, že musíme kritizovať tento druh imperiálneho nacionalizmu. Ale potom máte národy, ktoré sa bránia, ktoré sú buď v koloniálnom alebo v polokoloniálnom postavení. A áno,
My sme dneska v koloniálnom alebo polokoloniálnom postavení. Či už v rámci Európskej únie, alebo v rámci geopolitického usporiadania. My sa musíme brániť za suverenitu, národnú suverenitu. Preto tá myšlienka ľavice, to znamená boj za chudobných ľudí, za tých slabších. A myšlienka národného oslobodenia, to znamená boj za národnú suverenitu a za vlastenecké hodnoty. To sú dve trajektórie, ktoré sa dneska vedia spojiť v projekte vlasteneckej ľavice, o ktorom hovoríme. A hovoríme spolu s kolegami a súdruhmi z hnutia Stačilo, alebo z nemeckej BSV Sáry Wagenknechtovej. To sú myšlienky, ktoré majú zmysel. Tu západná ľavica uletela do nejakých úplne absurdných končín, tam rieši homosexuálov, výbeh sliepok a neviem ešte aké najdôležitejšie témy na svete. Podporuje zbrojenie, podporuje vojnu proti Rusku, podporuje všetky militaristické akcie a nevie sa zastať bežného robotníka. Nevie sa zastať normálnych hodnôt, ktoré boli vždy typické nielen pre Marxa, Lenina a Che Guevaru, ale aj pre Vlada Novomeského, Laca Novomeského, Vlada Klementisa, Gustava Husáka, ďalších významných slovenských a českých komunistov, ľavičiarov. O Che Guevarovi by dneska určite napísali, že bol ťažký pravičiar, však nebol za homosexuálov, však nebol za multikulturalizmus, však nechodil s dúhovou zástavou. To je úplne absurdné. Ľavica nikdy nebola o tomto. Ľavica bola o sociálnej spravodlivosti, o právach robotníkov, o sociálnom štáte, o socializme. Thomas Piketty to povedal veľmi krásne na poslednej knižke. Je čas na socializmus. Už sa prestaneme báť toho slova. Samozrejme, že máme na mysli socializmus, ktorý bude pokrokový, ktorý bude demokratický, ktorý bude slobodný. Ale berme si mnoho inšpirácií aj z toho bývalého režimu pre Boha. Však to, že nám postavili komunisti školy, škôlky, cesty, že nám tu vybudovali fabriku v každom okresnom meste, že pozdvihli Slovensko. Za to im máme nadávať. Ja im na každom stretnutí so slovenskými ľavičiarmi ďakujem a budem im ďakovať. A preto na záver len dovolím si darovať vám jednu knižku o Che Guevarovi. Významný argentínsky revolucionár, ktorý bojoval na Kube. Určite ho poznáte. A napísal som túto knižku a potom som dokonca vymenil ešte aj obraz našej prezidentky Zuzany Čaputovej za obraz tohto výnimočného človeka, za čo ma potom chceli odvolávať a naozaj som nemal ľahké chvíle na Slovensku. Ale zase na druhej strane, keď som si pozeral potom tie reportáže v Rusku, na Kube a v ďalších krajinách po celom svete, tak som bol naozaj hrdý, že takéto niečo človek môže urobiť. Táto knižka by som veľmi rád mu venoval jihočeským komunistom, našim priateľom a súdruhom z kraja a verím tomu, že keď sa prídem na budúce a budem môcť doniesť ďalších niekoľko desiatok knížiek, aby som ich buď porozdával, predal alebo akokoľvek, ale pravdou je, že si ich môžete kúpiť na internete. Je to naozaj nielen historické dielo, ale aj dielo, ktoré hovorí o aktuálnych časoch. Akým spôsobom nás môže Che Guevara inšpirovať svojim idealizmom? Tým, že išiel proti prúdu, tým, že bojoval za niečo, čo by sme nazvali možno práve tou vlasteneckou ľavicou, lebo jeho heslo, alebo kubanské heslo Patria a muerte, to znamená, že vlast alebo smrť asi nebude oslavou kozmopolitizmu, tak som presvedčený, že Che Guevara môže byť naďalej inšpiráciou pre nás všetkých, ktorí chceme zároveň sociálnu spravodlivosť a pomoc tým najchudobnejším a robotníkom. A zároveň pomoc našim národom, Slovensku a Česku. Takže nech žije vlastenecká ľavica. Ďakujem. Ty znáš jako knihovnu a musím ti vyseknout poklonu. Znám 2 portréty Che Guevary v českém a slovenském jazyce nejlepší. Ten první napsal Míla Ransdorfen, který si napsal ty. Jako skutečně je to jako a když dovolíš, to vyjádřím ještě v takové zkratce. Teprve tehdy, kdy levice dokáže být tuší a svorníkem boje za národní emancipaci, má šanci se dostat k sociální emancipaci, což skvěle ukazuje naše cesta od slovenského národního povstání, květnového povstání českého lidu, až k průlomu za hranice kapitalismu. Nebýt v té schopnosti, být mluvčím většiny prostě v boji za národní emancipaci, tak jsme nikdy za hranice kapitalismu nevykročili. A tohle tu logiku má přeci dnešní doba ještě mnohem víc ničem. Ale my máme mezi sebou veterána jednoho z povstání, soudruha Stanislava Vocloně. Stando, povstaň, prosím, pojď mezi nás. Standa Vocloň. Standa
on byl osobním účastníkem květnového povstání českého lidu. A já ho poprosím, kdyby nám řekl svůj názor na to, v čem je spojitost a v čem se lišili od sebe navzájem. Také v něčem se lišili. Slovenské národní povstání a květnové povstání českého lidu. Já tě mám mikrofon, já tě ho podržím, pojď tam. Dobrý, no. To je takové překvapení, víte? Ale já ho zvládnu. Ale vždycky zpravidla teda jste mě museli, když jsem mluvil, zastavovat. Já doufám, že to tentokrát nebude, protože to překvapení je tak silné, že přemýšlel jsem, když jsem se to dozvěděl, co řeknu. Ale je to jasný. Mezi povstáním na Slovensku a pražským povstáním je řada shodných rysů a řada velmi rozdílných. Co je shodný? Shodný jsou cíle. Proč se to dělá? Boj proti fašismu, proti vládě, za svobodu. Prostě tohle to jsou takové základní věci, které byly shodné. Jak na Slovensku, tak i u nás, tady v Čechách. Mohlo by se najít ještě další věci, ale to je základ. Základ byl, že v podstatě to byly společné cíle v tom smyslu nejvyšším. V tom smyslu, o co jde lidem nejvíc. O to, aby žili svobodně, aby nebyli utlačováni fašismem a tak dále. A víte, i v tomhle tom je určitý rozdíl. Češi zažili Němci daleko tvrdější a ostřejší než na Slovensku. Nezapomeňte, že tady bylo popraveno z Čech 25 až 28 tisíc komunistů za ilegální činnost i za členství jenom. Bylo popraveno mnoho důstojníků, kteří byli v různých ilegálních organizacích. Byli popraveni i další a celkem zemřelo v této válce, v boji s nepřítelem 300 tisíc Čechů. Ať už byli popraveni, anebo ať už byli, že někde bojovali, i třeba jako angličtí leci, někteří, jo, a tak dále, ale hlavně to byl domácí odboj. Domácí odboj a zejména komunisté. Zajímavý je, že, a to není fráze, starou nové bojovníci. Podívejte se, já jsem byl mladý kluk a vím, jak když mi příbuzní 2 byli popraveni, 3 byli ve vězení nebo v koncentráku. A když mi bylo 18 a měl jsem štěstí, že jsem byl v práci s někým, to jsem o něm nevěděl, že je ilegální organizace členem Aktiv, která je napojena na ilegální UV, to jsme se dozvěděli po válce teda, jo. A když ten mi řekl jednou, Stando, já jsem tě poznal za tu dobu, to bylo 18 roku pryč, říká, ty jsi náš člověk a tak dále. Vím, co prožili jste rodina. Víš co, nechtěl bych si pomoct taky v boji proti tomu nepříteli, proti fašismu? Já říkám, no, jak Josef, bez všeho. No tak, jsem se stal členem ilegální skupiny Aktiv a dělal jsem spojku. Nosil jsem vzkazy, jestli znáte někdo Prahu dobře, tak víte, jak je Národní divadlo, tak naproti jdete přes most Libí, on se jmenuje dneska možná jinak, já nevím. A na druhé straně je vedle nábřeží Zborovská ulice. A já jsem dělal nahoru ve Zborovské ulici. No, nosil jsem vzkazy, nevěděl jsem komu, ukrytý tak, aby se prostě na mě nedostal při nějaké náhodné kontrole, ale bylo to asi 100 metrů jenom, na to nábřeží a tam jsme měli vytipované místa, kde někdo přijde, řekne mi heslo jenom
A já budu krmit kachny normálně. Kdo znáte situaci, jak je v Praze, tak krmení kachen na Vltavě je běžnou věcí. To je úplně normální. Jo. Zbyde vám jídlo nějaký suchý chleba nebo hořka a tak jdete a házíte to. A já jako kluk jsem to dělal. No a ke mně nenápadně přišel ten dotyčný a já mu předal nenápadně obálku, nevěděl jsem komu a hotovo. Ale vím, že potom jsem byl členem jedné organizace, která byla v místě, kde jsem bydlel, ty se napojili na mě, poněvadž se dozvěděli něco o mně právě. A vím, že se připravovalo taky povstání. Ale právě tam je veliký rozdíl. My jsme neměli zbraně. Chuť byla, snaha byla, ale nebyly zbraně. Tak se čekalo, kdy něco začne a kdy se vyzve Wehrmacht, abychom mohli dostat zbraně. A dostali jsme konkrétně jeden úkol. Máte na starosti tenhle útvar, oblídněte si ho, sídlíte v Cíhleně a až přijde čas, tak vyžádáte si zbraně. No tak se stalo. Jenomže nám ho nedali, protože jsme byli civilisti a řekli, důstojníkům vydáme. No ale my jsme měli kontakty taky s důstojnickým sborem u nás tam, který byli v legalitě pár lidí a věřte nebo ne, ale do 5 hodin jsme 124 Němců odzvolili a měli jsme pušky, těžký kulomet, 2 kg těžký kulomety, lehký kulomety, granátů, bedinky, jo. Bylo toho dost najednou. A už se šlo na barikády tam dělali někteří ještě jiní, dostali jsme rajony, bylo to vojenské velení, to podotýkám, vojenské velení, ale lidi, kteří byli, jeden byl v legalitě členem strany dokonce. A tak jsme šli do toho, no. A rozdíl je v tom, že jsme neměli ty zbraně odbudivat. Ale dostali jsme je, nebo dostali. No prostě museli nám je dát a v ostatní jsme se postavili. To víte, také byli mezi námi lidi, kteří, u nás na barikádě byli 2, kteří to odnesli. To se jsme šli bojovat, no, mladí kluci, mladí lidi, ale pod 18 někdo, to byly 18 byla hranice, jo. Ale postavili jsme se taky o to, že ta zejména velení divize SS, které sídlo, jak znáte Prahu, na kraji Smíchova Hlubočepy, tam tunely, v těch tunelech, tak oni se přistěhovali z východního, teda ze Sovětského svazu, kde masakrovali při ústupu kde co. No a měli to štěstí, že jsme je měli na mužce a já měl to štěstí, že jsem hrával jako mladý kluk házenou a uměl jsem házet nejvíc granátem, ale na zkoušku kamenem jenom. A doletěl jsem tam přesně na tu cestu, kde oni měli jet a ono se to vyplnilo, ten předpoklad. Pak začali ujíždět, no a dostal od Franty Bartiše, který byl velitelem toho kastandu. Teď. No tak jsem hodil 1, 2 granáty, oni mohli střílet, bylo to divoký. No, aby se netrefil, když jsem to trefil, házený do branky, do vinkle, tak já byly branky takovýhle vysoký házená, ne jako dneska. No tak jsem se trefil taky do... Přátelé, já mám nápad. Takhle se bojím. Standou pozveme na zvláštní besedu, klientku pozveme na velkou besedu, budeš hlavní řečník, Andro Českovič, a teď se nás nesmí zlobit, že ne, ale jenom bych chtěl říct tohleto. Slovenské národní povstání patří přece mezi 3 nejvážnější a nejobdivovanější povstání Evropy.
Byla to Varšava, Paříž a právě Slovenské národní povstání. Patří mezi ty tři. A važme si toho, že to jsou naši bratři, kteří takhle povstali a bojovali, nekompromisně šli do toho. Byly to dvě pěší divize, jeden pluk a i ten letecký pluk, který přistál ze Slovenského svazu na Triduby. Já jsem měl to štěstí, že jsem jako mladý aktivista UV a byl jsem pozvaný na Slovensko, že jsme jeli skupina do Banské Bystrice a tam jsme právě byli informovaní o tom, jak probíhalo povstání, jak to bylo ty Triduby. To je svíjač, On tu má tři malé děti sebou a musí zítra být v Banské Bystrici na oslavách. Tak já. Pokud to nevíte, klub Českého pohraničí mu věnoval řád přátelství. Za jeho práci. Děkujeme moc Standovi, který je nezničitelný, bude mu 98 let a má duši čilejší než spousta 50níků. A já myslím, že je na čase poprosit Kateřinu Jirousovou, naší lídryni ze skupení Stačilo do krajských voleb. Pojď k nám, Kateřino. Děkuji, že vás také můžu pozdravit. Po takových vynikajících řečnících se mi ale nebude mluvit úplně dobře. Chci vám jenom představit naší kandidátku do krajských voleb, která se nazývá Stačilo. Chceme říct Stačilo už teď v krajských volbách této vládní koalici, i nám tady vládne ODS. A potom začne naše vítězné tažení, doufejme, i na poslaneckou sněmovnu v příštím roce. Bravo. Já bych vás ráda pozvala k volbám, které se uskuteční 20. a 21. října a doufám, že přijdete všichni. Září. Pardon, 20. a 21. září. A doufám, že přijdete ještě v hojnějším počtu, než jste tady a všichni budete volit Stačilo, protože už opravdu stačilo všeho. Stačilo nedostatku lékařů, stačilo výpadkům léků bez adekvátní náhrady, stačilo asociální politiky, stačilo všemu, co se tady v republice u nás děje. Děkuji moc. Je to pravda. Luboš má 3 potomky, ten poslední je velmi mladoučký, je to tak. A oni všichni přijeli do České republiky a Luboš teď musí naložit česky a mazat do Bratislavy a zítra být v Banské Bystrici. Buďme k němu jaksi vstřícní v tomto směru. Luboši, máš poslední slovo. Ďakujem pekne. Môžem potvrdiť, že Jonáško má pol roka na tučnočky. Priatelia, v prvom rade vám chcem poprieť veľa šťastia a dávajme si pozor. A viem, o čom hovorím. Robert Fico bol pred pár týždňami takmer zavraždený len preto, že má iný názor. Len preto, že chce mier, že nechce posielať zbrane do Ruska, že chce suverénnu mierovú politiku. Dávajte si pozor. Sme trošku ľahkovážni. Hovoríme si, že však nám dajú pokoj. Však nejakým spôsobom to vyriešia inými spôsobmi. Zjavne to už nevedia riešiť inými spôsobmi. Pretože sa aj na Slovensku, aj v Čechách zdvíha vlna odporu. A ja som presvedčený, že nečakali ani to, ako dopadnú slovenské voľby. Boli presvedčení, že vyhrajú progresívci. A tí budú ďalej posielať zbrane. A ďalej skákať ako Američania pískajú. Ja si pamätám rok 1986, keď jeden iný európsky politik veľmi významne bojoval proti vojne proti Vietnamu. Bojoval proti americkým vojnám, bojoval proti juhoafrickému apartheidu, ktorý takisto podporovali Američania. Olof Palme, švédsky premiér. A bol zastrelený. A potom tam vymýšľali verzie, že nejaký alkoholik, hej? Aj teraz vymýšľajú verzie, že tam nejaký poloblázen vyšiel okolo náhodne, áno, jasne, všetci tomu veríme. Robert Fico mal byť odstránený, pretože nechce vojnu proti Rusku. A každý z nás je taký istý terč. Každý z nás si musí dávať veľký pozor. Ľudia mi pravidelne hovoria, že mám rodinu, mám si dávať pozor. Áno, mám 3 malé deti, ale ja som presvedčený, že moje 3 malé deti
sa nás budú pýtať, otec, prečo si nebojoval proti zlu, keď si mohol? A to si musíme povedať všetci. Deti Ernesta Che Guevaru mi dneska píšu ďakovné listy. Alebo sú hrdé na svojho otca. A ja chcem, aby naše deti mohli byť hrdé na nás. Prosím, bojujme za Slovensko, za Česko, za našu suverenitu, za mier. A budeme bojovať. Zvíťazíme. Venceremos. Bravo! Bravo! Asi se shodneme, že to, co se podařilo na Slovensku, je obrovské povzbuzení a inspirace pro nás. A budeme se snažit o to též. Luboši, tady v sále jsou lidé, kteří mě našetkávali, že bychom možná mohli promyslet jednu věc, tam sedí jeden vzadu. Dát dohromady nějakou československou, slovensko-českou iniciativu, výzvu vlasteneckých sil obou zemí, která by reagovala na nejpalčivější hrozby visícími nad námi všemi. Někdo říkal, že ji tam máme už přednést, já myslím, že je brzo. Pojďme se poradit, my dva zatáhneme do toho další, něco takového vymyslíme a brzy s tím přijdeme. Si pro? Jasné. Pando, nesmí se na mě zlobit, že jsem otebral slovo. Nesmí se na mě zlobit, že jsem otebral slovo. Improvizovaně ukončili vystoupení. A já navrhuji, aby nám Luboš neutek, 3 kratoučky dotazy. Kdo se chce zeptat? Honza Skalický avizoval dopředu. Honzo, tady máš mikrofon. 3 krátké dotazy. Předáme... Já mám jedno poděkování. Předáme náš hlas, máme vysílání a v rámci propagace Richard tam vždycky instaluje knihy z knihovny a taky tam nainstalujeme. Děkuji za slovo. Já chci Lubošovi poděkovat samozřejmě za to, že přijel vůbec, že jo, to je úžasný, jasný, že má málo času. A chci mu poděkovat za to, že je živoucím důkazem toho, že Slováci a Češi se prostě doplňují a pomáhají si dlouho. Že? Asi se shodneme, že bylo období za první republiky, kdy třeba Češi budovali spoustu věcí na Slovensku, ale dneska to je tak, že vy jste nás předběhli. Vy jste nás předběhli zaprvé v politické odvaze, předběhli jste nás na volení lidí, kteří když něco řeknou, když řekneš něco ty nebo Robert Fico, tak prostě já, když třeba jdu autem a poslouchám to, nevím jak ostatní, ale já si vždycky řeknu, jo, přesně takhle to cítím. Takhle bych to řekl. My bohužel v našem tom politickém hlavním vedení nemáme lidi, kteří by říkali věci, které my si myslíme. Takže za to moc děkuju. A teďka 2 rychlé dotazy. První den mě napadnul, když Josef Skála tam dával otázky, jenom taková malá otázka. Další kniha bude taky nějaká o Josefovi Skálu? Protože Josef Skála je člověk, který, a já jsem rád, jo, který tady u nás reprezentuje směr, který, a to ty víš dobře, že jo, je, řekněme, vnímaný a tlačený do nějakého extremismu. A přitom já jsem kluk z kulacké rodiny a když dneska stojím s Kateřinou Konečnou na pódiu v rámci Stačilo, tak říkám jednoduchou věc, mě Kateřina Konečná a Josef Skála jsou dneska názorově mnohem bližší než kdokoliv z oficiální politické struktury nebo z jiných stran, takže to byl vtip s tím Josefem Skálou, ale prostě chtěl jsem říct, že by bylo fajn, a je to fajn, že tady takhle stojíte, aby prostě zaznívalo, že ty naše názory, které říkáme, jsou prostě normální. Teďka ta otázka vážně myšlená, mě by zajímalo, a ptám se úplně, protože je málo času, natvrdo. Luboši, co si myslíš, že v tuhle tu chvíli bychom mohli, Josef už dneska trošku nakročil, co bychom mohli my společně dělat, aby jsme využili toho, že vy jste nás předběhli, že jste prostě vidět, že ty seš jako člověk takovýchto názorů v pohodě zvolený europoslancem, co bychom mohli udělat v dohledné době, jak tohle toho synergetického efektu využít, protože nás čekají teďka samozřejmě senátní a kandidují v Litoměřicích, že jo, volby a krajský, ale čekají nás hlavně za rok ty poslanecké volby. Už to tady bylo řečeno dneska, že jo.
A ty volby, rok vypadá no jo za rok, ale ta kampaň začne 21. září, bude teďka kampaň budou volby do krajů a do senátu a 22. začne kampaň do poslanecké sněmovny. A já bych byl rád, abyste tady zkusil říct, jak by ta spolupráce mohla vypadat, protože dneska jsme často vyzývaní, jsou tady v sále, možná tamhle vzadu vidím Vítka Heriga, všichni tyhle lidi nás vyzývají, aby jsme toho využili. A já musím říct, že ne, že bych chtěl plašit a být nervózní, ale chci tím naznačit, že když se začneme teďka dohadovat, jak ta spolupráce, jak řekněme na politických prezentacích, tak na možná i určitým jako vzájemnosti a ukázání, že to Československo má pořád něco dohromady společně, tak prostě když to nezačneme včas, tak nám prostě pak přijdou ty Vánoce, pak ty Velikonoce a najednou budou zase ty volby. Takže otázka, ať už končím, jak si myslíš, že by se mohli, kromě toho, co říkal Josef, zahájit tu mediální, že žijeme v době médií, že? Tu mediální spolupráci nad tím, že vy jste dneska napřed, že většina lidí v České republice není spokojena, to si musíme říct, se stavem v České republice, a nevědějí třeba, co by, jak by, a je tady prostě příklad, který by se dal prostě prezentovat. Takže to je otázka, jak ty bys viděl spolupráci, jak mediální, tak řekněme politickou, do těch voleb, do parlamentu v roce 25. Děkuji. Ďakujem veľmi pekne. Honzovi držím palce v Litomiežicích, samozrejme, sme dobrí priatelia a ďakujem za tie slova o Slovensku, pretože viete, po tých posledných aktivitách českej vlády mi bolo naozaj smutno a viacerým nám na Slovensku, pretože my, Slováci a Češi, sme bratské národy. A keď som videl, ako Fialová vláda bola ochotná doslova likvidovať dobré slovenské, české vzťahy, československé vzťahy, len kvôli nejakým politickým nezhodám, že majú iný názor na vojnu na Ukrajine. No a čo? Však sme pre Boha slovanské národy, bratské národy. Boli sme spolu. Ja si pamätám naše sedenie aj s Robertom Ficom a celým vedením strany Smer, keď prišlo to vyhlásenie českej vlády, že ruší stretnutie so Slovenskou kvôli iným názorom na Ukrajinu. My sedeli a všetci sme sa zhodli na to, že tam emócie samozrejme bičovali, ale sme pre Boha bratské národy a nebudeme opätovať to istou mincov. Nebudeme. Jednoducho, toto si musíme zachovať. Ja som presvedčený, že väčšina Čechov to vidí rovnako ako my Slováci. Väčšina Slovákov. Preto veľmi pekne ďakujem za tie krásne diplomatické slová, že my Slováci sme v tom ďalej a tak ďalej. Však máme Roberta Fica, všetci sme ďační. Ale pravdou je, že sme 20 rokov študovali Oskara Krejčího, Marka Hrubca, Petra Druláka, Ilonu Švihlíkovú, Jana Kellera a ďalších českých autorov a preto sme tam, kde sme. Takže ďakujem veľmi pekne českým kolegom za to, že sme naozaj smrtnou spolu a jediné, čo si môžeme naozaj spoločne zapriať je robiť to, čo robíme. Takéto akcie majú mimoriadny význam. Jasné, že o nich nebudú písať v denníku SME alebo v denníku N. Pravdepodobne jedine, že stretli sa ruskí agenti, určite to podporoval Putin a všetci sa hrabeme v ruských rubloch, ktoré dostávame každý mesiac. Jasné. Ale skutočnosť je taká, že dneska už nikto denník N, okrem pár pražských kaviarníkov, bratislavských kaviarníkov, nečíta. Ľudia pozerajú sociálne siete, pozerajú práve alternatívne médiá. A tam musíme byť silní. A nemôžeme teraz riešiť to, čo nám dneska prikazuje západná tzv. Ľavica, opakujem, homosexuálov a výbehy sliepok a podobné nezmysly. Riešme normálneho človeka, robotníka, bežného Čecha, Slováka. Toto je naša úloha. A už len posledná poznámka, viete, keď z nás robia extrémistov, len preto, že povieme, že neexistuje 76 pohlaví, ale len 2. Len preto, že povieme, že nás oslobodzovalo Rusko a nie Amerika. Len preto, že nechceme tu mať no-go zóny a chceme tu mať normálny život ako normálni pracujúci ľudia, tak len, ak sme len preto extrémisti, tak sa k tomu hrdo hlási. Druhé dvě otázky dostane Luboš Blaha natočené s Richardem. Takže my tady ještě na tu jednu, dvě otázky zůstaneme a Lubošovi děkujeme a ještě ho uvidíme i natočeného v Hlasu naší naděje. Richarde, takže si odveď hosta. Já jenom poprosím, my tam teď tady ještě udělá výplň Luboš a my tady budeme tam natáčet tu baru, tak prosíme ještě nikoho nevycházet, protože potřebujeme tam natočit rozhovor a potřebujeme tak jakousi zvukovou kulisu. Tak, ďakujem pekne, máte sa krásne. Tady
tady zůstat, tyto otázka bude směřovat na tebe. Máme ještě 10 minut, takže ty 2 otázky teď můžeme směřovat nebo na naši lídryni, anebo na Josefa Skálu. A 10 minut jim necháme na rozhovor a pak si ho všichni můžeme podívat na ten hlas naší naděje. Potřebuje taky zvýšit sledovanost. Jo? Prozatím funguje týden a už má 300 sledovatelů, takže věříme, že do voleb, že to budou tisíce. Tak kdo ještě chce? Ivan chtěl něco? Tamhle se hlasí. Ivane, ale otázka, ne vystoupení. Víš, námět nebo otázka? Námět nebo otázka? Ivan je předseda České strany národně sociální krajského výboru a je jeden z významných podporovatelů koalice Stačilo. A kdyby se ještě několik lidí od něho takhle angažovalo jako on, tak máme hvězdný výsledek. Já jsem se dostal, až mě byl uvádět, spíš jsem chtěl být hlas z lidu. Tady jsem zaslechl přemýšlení Jakuboše Blahy, tak Pepy Skály o tom něco vymyslet, udělat. Ale ta letoucí funguje na Javořině setkání Čechoslováků a taky ještě existuje subjekt Československá strana socialistická. Je teda trošku v úpadku, ale jsou to věci, na kterých by se možná právě ty myšlenky toho reálního socialismu, který nám byl trošku odebrán, tak aby jsme ho podporovali a aby jsme zase vrátili trošku děj tam, kde možná před nějakýma 40 lety nebo 50 lety skončil a může pokračovat. To byl takový ten námět, o kterém jsem chtěl hovořit. Bratři Mikl. Musím už krátce zareagovat. Já myslím, že z toho plynou 2 velké pravdy. Navážu na to, co jsi řekl. První, my musíme znovu najít odvahu mluvit o tom, v čem ta ličtější minulost do roku 89 byla nepoměrně lepší než dnešek. Nepoměrně lepší. Dneska to není o srovnávání reality do listopadu 89 a nějakých keců, absurdního dramatika a planých prostě prolhaných slibů. Dneska proti sobě stojí 2 reality. A já se vždycky zlobím, když někdo zahartusí někde v televizi a řekne, že vy jste to tady pokazili a vy mlčte. A nikdo jim neřekne, počkejte, umíte se ještě červenat. Víte, kdy vy jste se doškrábali k HDP z roku 89? Já si to víte. Když se doškrábal tenhle režim k HDP z roku 89. V roce 2004 15 let se škrábali k HDP, který tady bylo. A to, co se stalo s vlastnictvím prostě existenčních zdrojů ekonomice, všichni víte, co se stalo se potravinou soběstačností, respektive nesoběstačností a tak dále, tak dále. My se nemáme důvod stydět za to, co bylo mnohem lepší. Dokud si necháme plivat do tváře, že jsme spolek pitomců a zločinců, no tak mladší generace nemá důvod se námi zabývat. Vůbec. To neznamená primitivně hájit ty věci, které se třeba stát neměly. Staly se takové věci. A my jsme přeci jediní, kdo se staví čelem k tomu, co se naším jménem stát nemělo. Tyhle ty všichni se neumějí červenat ani z toho, co se stalo v posledních letech. Jo? Probá odřískavají to o rypách. Oni to nemají rádi. Já jsem odsouzený, protože jsem si prostě troufnul takhle polemizovat. To všichni víme prostě. A za druhé, někdo říká sjednotit levici. Zní to hezky, jako, je to takové chytlavé. Jak je široký rozsah té dnešní levice české? Prostě to, co ten Gorbačov tady napáchala, ta parta grázlů kolem něj, co se tady nadiktovali, to má tektonické následky, to utělo hlavy prostě všem levicovým pokrokovým hnutím. Napříč světem, s výjimkou zemí, kde se udrželi u moci. Na to oni pracují systematicky, oni odstřelují každýho, kdo prostě ten marxismus zná, kdo je nějak vzdělanější a tak dále. A pořád podporují něco prostě jiného. A my přeci, jestliže ta levice je ve stavu, jakým je, a jestliže je ohrožena národní existence, jestliže je ohroženo přežití prostě tváří v tvář válce a tak dále, tak musí udělat ve velkém to, co udělal ten Laco Novomeský, Hustý Báči Husák a Karol Šmitke a další, že se dokázali spojit i s těma agrárníky a převzali iniciativu. Když budete studovat
tu vánoční dohodu a to, jak postupovali dál. To je geniální postup, to byl 30letý chlapík, ten Husák v té době. A oni si dokázali prosadit do té vánoční dohody věci, které směřovaly ne, že se to jenom svrhne někdo a bude to, jak to bylo. Přeci exilová londýnská vlna chtěla to vrátit tam, kde to bylo před Mnichovem. A oni byli natolik jaksi vzdělaní a politicky talentovaní, že dokázali ten vektor namířit dopředu prostě. A šlo to dopředu. Slovenské národní povstání, byť bylo poraženo za 2 měsíce, bylo přeci prvním velkým průlomem národní a demokratické revoluce se vším všudy. Takže tuhle tu schopnost my si musíme prostě znovu osvojit. Děkuju za ty náměty, oba prostě beru. Když už tady mám vyplňovat čas, než Luboš natočí. Třetí závěrečná otázka, požádal Vojta Filip, sedí v první řadě, nemusím někam daleko. Jasně, ne, jenom mluvíš o slovenském národním povstání. Josef, já ti nechci brát znalosti, ale na druhou stranu ty o tom hovoříš, já o tom mohu hovořit taky. Připomeň Pravda o slovenském národním povstání od Gustáva Husáka. Já musím říct, že jsem ten rozhovor Luboše Blahy, který on dal na svůj web, slyšel už dneska ráno, takže tam byl. Ale myslím si, že to je důležité, protože je to otázka docela zásadní naší schopnosti najít společnou řeč. On to kolega řekl úplně jasně a tu otázku, když směřoval, pokud je o Javorinu, já myslím, že tak, jak uděláme výlet do Mauthausenu v květnu, můžeme udělat samozřejmě cestu na Javorinu. A věc, kterou bych chtěl připomenout, kterou tady nikdo nevzpomněl, je potřeba připomínat, kolik lidí, českých lidí, zahynulo ve Volyni. Jo? A proč poválečné Československo postavilo Nový Malín. A myslím si, že to v té knize Gustáva Husáka Pravda o slovenském národním povstání je, tak jestli to doplníš, abych ty nemluvil já. Ne, dobře, ta knížka se jmenuje Svědectvo o slovenském národním povstání. Je to kandidátská dizertace Gustáva Husáka, když se vrátil z více než 9letého vězení a byl rehabilitován koncem v roce 1963 a stal se potom pracovníkem Slovenské akademie věd, historického ústavu, tak napsal tu knihu jako svou kandidátskou dizertaci. A kdo jste ji nečetl, vřele doporučuji. To je slovo člověka, který si to užil na vlastní kůži. Já jsem tady záměrně vyzvedl 30letý chlapík. Jo? 30letý chlapík z velmi chudé rodiny, kdo zná jeho životopis. On byl z velmi chudého pytle, on se musel propracovat, kondicovat, vydělávat, žil na těch ubytovnách, prostě kolejích tohle, a postavil se na vlastní nohy, vyštudoval práva, tohle, u Hlada Klementy seděl, aby teda, jak jsem řekl, ne asistenta, u advokáta je koncipienta, jsem řekl adjutanta, koncipienta, pak Hlado Klementy se odešel si do zahraničí, on musel dělat šéfa svazu špeditérů a tak. A tam je ještě jedna věc, kterou já jsem tady nechtěl s tím zdržovat, ale když mám slovo, kterou se musíme taky naučit mnohem víc. Slovenští komunisté, nejen komunisté, dokázali odlupovat ty síly z toho establishmentu tehdejšího, jak se dneska říká, které si zadali s tím establishmentem a pak hledali cestu, jak z toho ven. A vemte si Imrich Karvaš, šéf Národní banky slovenské, velký bankéř, a lidé jako Husák a Novomeský s ním uměli prostě manévrovat a dokonce on jim vynášel zajímavé informace a pomáhalo to tomu odboji. Ale jako perlou na tom všem je, to se málo ví, bratranec Laca Novomeského byl šéfem protikomunistického útvaru Úradu štátnej bezpečnosti, tedy gestapa slovenského, když tak řeknu. A oni dokázali s tímhletým chlapíkem hrát takové hry prostě, že když začínalo povstání, tak on jim přistrčil nějaké dopravní prostředky a tak dále a tak dále. Těch historik je jako víc. Nikdy se to neopakuje přes kopírák, nikdy to není, že jako ve stejných kulisách. Ale my taky dnes musíme velmi pečlivě se dívat, kdo už dospěl k novému poznání, už mu to leze krkem a už by rád změnil stanovisko, když se bez těchto nových spojenců, často
velmi nestabilních a takhle, neobejdeme. To je umění politiky prostě. To není o tom, že jim vlezeme s plnutím do zadku. To není o tom, že budeme říkat, my vám děkujeme za to, co jste dělali předtím. Ne, ale víte si, kolik už s náma takových lidí dělá. Já vedu příklad. Ivan Vyskočil, můj velký kamarád. Vzpomeňte si, jak Ivan, co říkal na počátku 90. let, to byly strašný ty rády. A dneska ten Ivan chodí, se mnou jezdí na akce, nejenom se mnou. A říká, vždycky se ptají, že ty komunisti jaký byli, červený, zelený, zlatý byli prostě. Ivan Vyskočil, no. A spoustu podobných výroků z něj padla, nebo říká, no, proč nás nemají rádi tu generaci? No, protože my pamatujeme, jak to bylo ve skutečnosti, proto nás nenávidějí. Takovýhle lidi musíme sbírat, zejména když mají nějakou prestiž. Pracujeme na tom ještě víc, nebudu zdržovat už. Díky. Blahovi za účast, Pepovi Skálovi, předsedovi Institutu České levice, Standovi, účastníkovi povstání, Kateřině Jirousové, naší lídryni. Měla zakončit Alenka Nohavů, ale pověřila mě, ať tu jednu větu řeknu za ní. Vyskočila mimochodem s Pilmajerem, uvidíme v Jindřichově Hradci a v Písku. Takže kdo chcete vidět Vyskočila, přijďte na tyto 2 místa. Plus dalších 7 míst. Budeme mít i Druláka v Dačicích, budeme mít nejčtenějšího sociologa Hampla v Písku a všechny vás co nejsrdečněji jménem předsedkyně volebního štábu zveme na závěrečný mírový pochod, protože jsme to dneska slyšeli, mír se povedl všemi vystoupeními, mírový pochod 16. září, kterým vlastně zakončíme naši kampaň ostrou, kterou jsme dneska zahájili. Ještě jednou vám všem děkuji a těším se na další setkávání. Děkuji za